tak pro nás to byl vlastně první zápas sezóny. A taky to tak asi vypadalo z začátku. Liberec byl fakt jako dobře do toho nastoupil, do toho utkání, a my jsme naopak byli ze začátku trošku zaskočený, nebyli jsme v tom zápase úplně dobře hlavama a museli jsme si to fakt vybojovat. Jako, myslím si, že první, druhá třetina byl moc hezký florbal z obou stran a nakonec naštěstí dobrý konec pro nás.